Vítám vás na chatařském kanále. Dneska bude po delší době zase nějaké sušené maso. A konkrétně si uděláme suchý bučkový salámek nebo takovou tlustější klobásu, jak chcete. V případě, že se vám video bude líbit, tak nezapomeňte kliknout like, podpoříte ho tím a doporučíte ostatním divákům ke zhlédnutí. No a pokud se vám líbí videa tady na chatařském kanále, tak si nezapomeňte taky kliknout odběry a zvoneček, aby vám neutekla další videa tady na chatařském kanále. Na výrobu tady mám připravený necelý kilogram masa, 430 gramů bučku, 550 gramů vepřové plece. Takže je to tak půl na půl a výsledného díla bude kilo. Dneska to bude ještě trochu jinak, protože vyrábět budu bez mlýnku. Vše budu sekat pouze normálně ručním sekáčkem. No, takže příprava je v podstatě velice jednoduchá. Nejdříve buček nakrájím na plátky, pak ho nakrájím na kostky, jo, a nakonec ho nadrobno nasekám sekáčem. Ne zase úplně nadrobno, aby z toho nebyla kaše, jo, ale aby ty kousky byly různě velké a tím pádem, aby mi vznikala pěkná mozaika v té výsledné klobáse, v tom salámku. Stejným způsobem jako buček zpracovávám i to libové maso. Já tady mám teda plecko, ale použít můžeme klidně kýtu, jo, je to úplně jedno. Jde o to, aby prostě bylo to maso libové a vytvořilo nám tu výplň pro tu mozaiku, aby se to namíchalo s tím bučkem. Vzhledem k tomu, že to je půl na půl, jo, v podstatě půl kila toho a půl kila toho, tak to bude opravdu hodně tučné. Jo, bude tam toho bučku opravdu hodně. Takže je třeba vybrat libové maso. I tady můžete vidět, že já mám to plecko opravdu okrájené, vykrájené, odblaněné a mám z toho vybrané jenom to nejlibovější maso. No, taky ta by taky byla dobrá, nebo třeba vepřová pečeně, úplně v pohodě se na tohle to dá použít. Nejdůležitější je při tom zpracování toho libového masa nebát se toho a nasekat ho najemno. Ono to má vytvořit prát, čili takovou spojku, jo, pro ty tučné části, takže nebát se toho, nasekat to najemno. Jo. Tak, pak už si jenom připravíme koření. V tomto konkrétním případě použiju směs pepř 5 gramů, koriandr 1 gram, kmín 3 gramy, rozmarin 2 gramy, 2 stroužky česneku, 10 gramů uzené soli, 5 gramů normální soli a 100 mg dusitanu sodného. Všechny tyto váhy jsou samozřejmě na ten 1 kg díla, které já tady teď zpracovávám. Koření pomelu v mlýnku, vmíchám do díla, přidám česnek a nechám pořádně vychladit. Nejméně 2 hodiny v chladničce, jo, před další prací. A než se mi to pořádně všechno vychladí, tak si připravím bakteriovou kulturu. Používám starter bytek 30LK, což je bakteriová kultura na uherské salámy, jo, takové ty suché klasické salámy. Připravuje se úplně jednoduše, 250 mg na kilo se rozmíchá ve vlažné vodě, v převařené, vychladlé vlažné vodě. Jo. Dále si připravím střeva, použiju kalibr 40-42, což jsou taková tlustější střeva, o centimetr větší průměr než standardních 29-30. Normálně je namočím, nechám změknout, propláchnu. Jo, používám tlustější střeva z toho důvodu, že chci, aby to nebyla tenká klobása, ale aby to byl takový malý salámek.
Tohle jsem si neodpustil a nechal jsem to nahlas. Z nějakého zvláštního důvodu miluju ten zvuk toho míchání masa. No, tak teď už zbývá jenom nacpat to do střev. Jo, já stále ještě nemám, nepořídil jsem si plničku, narážku, protože prostě to vždycky udělám ručně. Nedělám toho nikdy více než 2 kila, jo, 2 kila bylo maximum a to už byla fakt dřina, jo, ale tady mám třeba jenom kilo, takže to se dá, jo, není to nic hrozného, za chvíli je to hotové. Naplním, propíchám bublinky pořádně, to je velmi důležité, jo, protože tam by se mohly množit v těch vzduchových bublinách nechtěné bakterie a to určitě nechcem, aby se nám to zkazilo, jo. No a nakonec tu naplněnou klobásku takhle rozpůlím. Jo? Tím docílím toho, že se mi utáhne. Jo? Více se utáhne, zmenší se mezery, jo? A je to celé takové pevnější. A už zbývá jenom šňůrka na pověšení, jo? Aby to mohlo hezky odpočívat. Používám nějaký klasický obyčejný špagátek, jo, žádná řeznická niť, není třeba se s tím nějak párat. Jakmile mám zavázáno, tak přichází na řadu velmi důležitá část celého postupu a to je vážení. To je strašně důležité, jo, zvážit si to a zapsat, protože budeme potom měřit, kolik nám vlastně vyschly ty salámky, jo? Kolik už ztratili hmotnosti, tak abychom je neměli úplně vydrcené a přeschlé. Jo? Takže takhle hotové salámky pověsím na 24 hodin normálně v kuchyni při běžné pokojové teplotě, proto aby se mi aktivovaly ty bakterie, ta bakteriová kultura. Druhý den přendávám do domácí vinotéky, kde nechávám salámky viset tak dlouho, dokud neztratí nejméně 30% své původní hmotnosti. Tak a tady máme hotový výrobek. Po nějakých 20 dnech sušení v domácí vinotéce. Tady vidíme na řezu, jak vypadá. Je hezky vláčný, je hodně tučný, to bylo mým záměrem, takový tučnější salám, jo, a je opravdu moc dobrý, krásně voní. Díky použité kultuře 30LK voní jako uherák. No. Hotové výrobky skladuju takto zavařené ve folii, zavakuované vakuovačkou z Lidlu.